Takže chtěl jsem vám představit novinku na letošní rok. Zaměřil jsem se a zamyslel nad jednou věcí, a to tou, že v dnešní době lidi nemají tolika čas, tudíž jsem dal dohromady boilí, který je určený na rychlé chytání. Velkou výhodou bude určitě do studené vody a myslím si, že se toto boilí osvědčí i na závodech. To znamená, dali jsme dohromady mix ovoce, číslo 1, číslo 2, číslo 3. Je to v průměru 20. Koule jsou tmavě černo-modrý, řekněme. A tahle kulička pracuje takovým stylem, že při dnešních teplotách, kdy je na Labi, řekněme, cirka nějakých 7-8 stupňů, tak ta aktivita bílé ryby není tak vysoká, tak vám vydrží, řekněme, pod háčkem zhruba nějakých 5-6 hodin s tím, že se vám omele, řekněme, do půlky, ale ten bombonek vnitřně je furt pevnej. Co se skrývá pod číslem 1, 2, 3? V každém čísle je jiný druh ovoce. To znamená, v každém čísle je jeden druh citrusu, v každém jiný, a jiný druh ovoce běžného, na který jsme zvyklí. Je to určený i na levné chytání. To znamená, chceme docílit rychlého záběru, nemáme čas, jedeme po práci na 3-4 hodinky. Ideální věc. Není to samozřejmě koule určená na to, abych s tou koulí chytal, řekněme, přes noc. Na to jsou jiný koule, to máme pevnější. V kombinaci s našima Eco Natur Kemnejm Bolís jsme udělali záměrně bez jakýchkoliv esencí. To znamená, jakýkoliv produkt vezmete, můžete si to zalít dipem, jakým chcete. K jedničce, k dvojce, k trojce mixu ovoce jsme dali dohromady u nás již z loňského roku známý CSL Tuning. Ten jsme zachovali, akorát jsme pod každým číslem přidali esence, který se nachází v těchto bojlích. Takže postup následovný. Vezmu kevný bojlí. Vezmu belík. No. Nasypeme. Když budu chytat na trojku, logicky beru trojku. Booster CSL ovocný mix číslo 3. Do 3 kilo vám stačí nalít opravdu trošku. Ještě jim přidáme. Zavřem. Protřepem. A máme připravený krmný bojlíz k ovoci číslo 3. Ideální je nabustrovat si tenhle krmný bojlíz aspoň 3-4 dny dopředu. Booster se nasaje do bojlí krmného, voschne. Tímhle můžu krmit. Tohle to dáváme na háček. A jak budeme chytat? Úplně jednoduše. Ukážu vám v rychlosti ještě. Návazec. Jednoduchost je krása. Takže já hodně rád používám fluokarbony. Z jakého důvodu? Sice má trošku menší nosnost než šňůrky, ale samozřejmě není to určený do nějakých těžkých vod, kde to je brutálně zarostlý, ale na běžný chytání
Mám rád fluokarbon, protože je tuhej, pevnej, nemusím používat žádný rovnátka, nic. A jsem přesvědčený o tom, že když použiju tenhle ten fluokarbon, a to vám za chvilku ukážu, tak když jednou ta ryba tu nástrahu nasaje s háčkem, tak je to tak spříčený, že si dá se říct, vždycky ta ryba, vždycky se jí ten háček někde zasekne. Ne, samozřejmě jednou to má z boku, jednou to má ze spoda, ale ryba je na břehu. Tak. Fluokarbon, průměr 35. Ten je můj nejpoužívanější, používám tenhle z Delfina. Jsem s ním spokojený, používám už 4 roky. Zarážky. Mám rád tyhle cty. Podmivardy. Jednoduchý, dobře se s nima pracuje. Jednoduchý večko. Vytrhnu. Dobře se drží. Navlíknu na fluokarbon. Zatáhnu. Ustříhneme. Je lepší se dělat ten konec delší. Dále, hodně jsem si oblíbil za poslední 3 roky Richmankyho. Tohle to už je starší model, co nevidět, bude na trhu nový. Ty báčku od Richmankyho. Mají mikro protihroty, krásně to drží. Ryby nepadají a jsou opravdu ostrý. A i se tak netupějí jako jiný háčky. Takže navlíknu. Začínám namotávat tam, kde není uzavřený to očko. A jeden ovin po druhém si jdeme dolů. Je to kurvečank, takže nedávám to až zároveň s hrotem, nechávám to zhruba takhle. Naspátek udělám 1, 2, 3, 4 oviny. Zezadu provlíkneme. Aby nám máček šel logicky do páky. Tak. Závisí na zátěžku. No, jsem si oblíbil zase Delfina. Drží to, funguje to. Cenově dostupný. Takže navážeme. Vykneme antitangle. Proti zamotání. Vačko. Nasliníme uzlik, aby jsme si nesnížili nosnost toho fluokarbonu. Zlehka dotáhneme a protáhneme ten fluokarbon. Konce nechávám vždycky na schvál delší, kdyby se ještě zatáhl uzlik. A pak klasika, závis na zátěžku, obratlik, rychlo výměnej, navlíknete. Máte montáž hotovou. Výhoda toho fluokarbonu, jak říkám, je tuhej, pevnej a když se kouknete na tenhle ten zlom, co se týká háčku a tohodle, nahradí nám to vlastně rovnátka a vlastně, když ta ryba to nase, tak se většinou vždycky píchne. Fluokarbon, výhoda, pískovny, ale chytám to všude, na laby a tak dále. Takže doufám, že vám to přinese hodně úspěchu, tyhle ty novinky, číslo 1, 2, 3, to samé boostry v kombinaci s Econaturkenem Boilies. Jednoduchá varianta, levná varianta a myslím si, že vám to bude dělat hodně moc záběrů.